náš nový přírůstek. Tady asi nemá cenu nic říkat, tak jenom se podívejte, jak tam pod ní zalejzají. Můžeme se i podívat pod ní. No, neboj, nevezmu ti je, nevezmu, hele. Víš? Hele. Jsou dneska vlíhnutý, ještě jsou tam naklovaný vajíčka, ještě se budou líhnout další, hele. Tak. Šikulka máma. No jo. Je to hezký takhle. No. No tohoto kuřátka bude jiný táta. No, to je čistokrvná slepička. Jmenuje se Minor. Akorát, že kohouti jsou tady různý, takže je vidět, že tatínek tohohle mňouska bude někdo jiný. Nějak tyhle ty, ten druh slepic snáší jenom čistě bílý vajíčka. A docela bych řekl i poměrně docela velký, jo, takže super druh, no ale tady to na dvoře mám prostě ze vším dohromady, takže to nějak neřeším.